Čauky, dneska tady máme nové video z VR. Já nevím, já prostě jsem neaktivní, protože se mi to nechce. A tohle je ta hra, kterou jsem vám sliboval. A to je AG. Musíte tady získávat dinoše. Jako já mám čepičku. Jo, ale máte tady prostě získávat kosti, levelovat dinoše. Máte tu dokonce i zbraně. A jsou tu dvě měny. A tohle jsou ony. Tohle jsou bouny normálně. Tato si kupujete odemčené sedla a zbraně, to si ukážeme potom. A tohle jsou nagy, za to si odemykáte nové sedla, nové zbraně a vajíčka dinosaurů, to si taky ukážeme. A tak. Tady si nakupujete skinečky, tady si měníte skinečky, tady si taky měníte skinečky. A tady si kupujete věci za peníze, kdy tohle už je lepší. Tady si kupujete, co se tam dostat, kupujete zbraně, paučíska, to vám drží zbraně a tak. Tohle je tam. Co je zase tohle? Tak to nemám. Tady máte, jak si kupujete nagy, to tlačítko nefunguje. OK. Tady si kupujete ty dinoše, jak jsem vám říkal. Dneska tady je Rejzukola. A tady si kupujete sedílka, tady si hodíte to, tady sedla pro spolujezdce a tady nějaké obojky a tak, to si potom asi můžeme ukázat. Tady si vybíráte dinoše, tady v tomhle stopněte na to, ale to vám ještě prostě teď se jdeme projet na dinošovi. Nice. Age. Já si vezmu krystalodonka. Jo. Protože je krystalový. Jo, tady jdeme do fuse, tady fuzujete dinoše. Třeba toho šalodaktila, co jsem vám říkal, tak tady jsem fuznul. Vidíte, tady fuzujete ty šušáky. Levovat nejdete. Jo, to s sebou vidíme. Tady uvidíte ty fuse. Se těším zase, až budu stříhat bomba. Úplně. A jinak jako oceňte můj účet, prosím. Poším. Jo, já jsem vám zapomněl ukázat mýho main dinoše, který ho Davidem používá. Tu levelu. Okay. A to je level 15 s Kellym jako rangerový. Děláme jako, že takové ty si mám. Jo, a tohle zakřičel boss. To byl Skeledon. OK, asi nemám moc co dodat. Takže možná jakoby, dobře, tak určitě. Čauec. Nevážně. Napište svůj nickname, babu.